Dobrý podvečer, vážení přátelé. Máme tady zase, jako každé pondělí, pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. Dnešní pořad je mimořádně od 17 hodin proto, že mě požádal o co nejdříve o vystoupení poslanec SPD, pan Jiří Kobza, aby vysvětlil a osvětlil celý ten zákon, nadstavbový zákon k zákonu o zbraních, protože byl pod ním podepsán. Stejně tak byl pod ním za SPD podepsán předseda bezpečnostního výboru sněmovny parlamentu České republiky za SPD, pan Radek Koten, který tady vystoupí příští týden na toto téma, a místopředseda braného výboru Radovan Vích, kteří vystoupí v pátek. Mimo to vystoupí předseda SPD ve čtvrtek u nás, takže budete mít dostatek prostoru se našich hostí na tento zákon zeptat. Já jenom předesílám, že ještě před jeho přijetím jsme měli pořad s panem Janem Skalickým, bezpečnostním expertem, který se na tomto zákoně podílel. A bylo to ještě předtím, než to projednávali ve sněmovně a než to sněmovna schválila. Ten zákon nebyl, podle slov pana Jana Skalického a podle slov poslanců SPD, ale i poslance za KSČM, Zdeňka Ondráčka, kterého také chci oslovit, abych tady k tomuto vystoupil, nebyl napsán proti domobranám. O domobraně a o žádné jiné organizaci s podobným účelem tam tento zákon nehovoří. Ten hovoří o organizacích a my jistě víme, protože už to proniklo, že se tady u nás organizují muslimské takové oddíly, které se dokonce učí střílet na českých střelnicích, kam má přístup každý. A tito lidé, jak známo, a je to vidět z videí ze západní Evropy, nemají problém se ke zbraním dostat. A právě proti nim a podobným skupinám byl tento zákon koncipován, přepracován a přijat. Takže o tom se budu bavit až dneska od 19 hodin. To znamená, že po 6:30 večer budeme tento pořad muset ukončit a z tohoto důvodu, abyste vy nepřišli o žádný čas, tak pojedeme bez přestávky. Tak to by bylo jenom na úvod. Dostal jsem od vás několik mailů, SMSek, proč jsem se nepostavil panu Martinu Kollerovi proti jeho slovům, že to nebyla vražda. Mám teď na mysli vraždu generála Sulejmaního v Iráku. Já to, na to odpovídal několika lidem. Dokonce jsem na to odpovídal i panu doktoru Novotnému, který žije a pracuje v Gibraltaru v současné době. A vysvětloval jsem to jedním způsobem. Já s hosty, kterými se většinou opakuji, si jejich názory stotožňuji, se nehádám. Nedělám konfrontační pořady. Oni mají právo na to, aby řekli svůj názor a ten názor nemusí vždycky korespondovat s názorem mým nebo s názorem Svobodného rádia. To ovšem neopravňuje mě jako moderátora těchto pořadů, abych z toho udělal takový, řekl bych, hádací pořad, skákání do řečí, argumenty, emoce. Ne. Moje postoje vysvětluju právě v tomto pořadu. A proto jsem se nedostal a nechtěl dostat do konfrontace s panem Martinem Kollerem. V 90% jeho názoru souhlasím. Navíc si ho velice vážím, co by snad u nás nejlepšího vojenského analytika a člověka, který má ostré jazyky, ostré pero.
Já na rozdíl od pana Kollera, který tam byl v tom Iráku a má tam určité vazby, tak já jsem přesvědčen o tom, že smrt generála Sulejmaního, byť je to Iráčan, a znova opakuji, to, co jsem říkal v těchto pořadech a v jiných dalších pořadech několikrát, já Irán považuji za druhý nejhorší fundamentalistický stát islámského světa, hned po Saudské Arábii. Vládne tam tvrdý islámský fundamentalista Ajatolláh Chameneí. Jeho takovým, řekl bych, pobočníkem je prezident Rouhání. A patřil do této party i generál Sulejmání. Pan Martin Kollér měl pravdu, že ty jeho revoluční gardy se v mnoha případech podílejí na terorismu. Ale na druhou stranu vůbec nezmínil, a já jsem nechtěl, znova opakuji, nechtěl jsem z pořadu pana Kollera udělat pořad konfrontační. On vůbec nespomněl na jednu věc. Tyto revoluční gardy generála Sulejmaního se výraznou měrou podíleli na porážce islámského státu. Ten, jak víme, působil zpočátku, byl velice rozsáhlý, působil na území Iráku, Iránu, Sýrie a částečně i zasahoval do Turecka. Tam všude se proti němu bojovalo. Jak známo, zpočátku ta válka byla jenom za účastí Američanů, které tam nikdo nezval. A gardy generála Sulejmaního se výraznou měrou podíleli na tom, že do doby, než Bašár Asád pozval oficiálně Ruskou federaci, aby jim pomohla a aby jim pomohla zvítězit, tak to byly právě Sulejmaního gardy, které na území Iráku zlikvidovali tento islámský stát, jak známo, který byl vyzbrojován a financován ze Spojených států. Samozřejmě to bylo podloudně děláno. Takže z tohoto důvodu a z důvodu, že v rámci takzvaného mírového procesu na Středním východě inicioval prezident Donald Trump u irácké loutkové vlády, protože Irák je okupován, co si budeme povídat, americkými vojsky, nic jiného než okupace to není. A ten inicioval u Mahdiho, to je prezident, schůzku Sulejmaního a dalších iráckých představitelů, aby jednali o mírovém jednání a zabezpečení míru ve střední Evropě, ve Středním východě. Na pozvání, oficiální pozvání hlavy státu, zatím ještě oficiálního státu Irák, přijal iránský stát, tedy jeho představitelé, toto pozvání a byla to oficiální státní návštěva, která patří k ní všechny státní pocty. To je tak, jako když jezdí náš prezident nebo premiér do jiných států. A právě toto byla záminka, jenom to pozvání. To, že ho tam potom zabili tím dronem, tak to byla vražda. Sprostá vražda. A s tím v tomto směru s panem Martinem Kollerem zásadně nesouhlasím. Jsem přesvědčen o jedné věci. Pokud byl generál Sulejmaní opravdu velitelem teroristů a vrahů a Spojené státy by měly chuť, i když nevím podle jakého mezinárodního zákona a práva, ho nechat zabít, protože stejně tak si můžeme říkat, že teroristé jsou vojáci Spojených států a NATO,
protože jenom díky jim a díky útoku na Irák zemřelo 1,5 milionu lidí. Tak se ptám, jakým právem rozhodli Spojené státy o tom, že Sulejmaní je terorista a vrah a rozhodli se ho odpravit. Stejně tak měl být v současné době odpraven, zavražděn i představitel jemenské opozice, protože Jemen, jak známo, se také brání okupaci, především Saudů. O tom to se nepodařilo. A teďka bych se rád zmínil o tom, proč nedělám tyto konfrontační pořady. Jsou lidé, kterých si jinak vážím. Všichni naši hosté jsou hosté, kteří nebo jsou lidmi, kteří mají veřejnosti co říci. Jejich názory jsou povětšinou z 95% shodný s mými a jsou názory Svobodného rádia. Nicméně není ani jeden z našich hostů, se kterým bych naprosto souhlasil úplně ve všem. Uvedu příklad. Velice si vážím, je to kamarád Petr Hampl, ale nesouhlasím s jeho tezí, že neexistuje nic jako nový světový řád, který to z pozadí všechno řídí. Nový světový řád podle mého názoru je organizace vzešlá z nejvyšších bankerských kruhů, které už strašně dlouho chystají ovládnout se svět. A na jejich v podstatě penězích vyrostlou takový lidé předtím neznámí, jako byl třeba George Sereš. A taky jsem dostal otázku, vy říkáte, že to platí Sereš kolikrát. Kolik by musel mít peněz, kdyby platil kde co? I když je to miliardář. Prosím vás, George Sereš je jenom karma. Průchoze, průchodák, průtokový ohřívač. Peníze mu plynou právě od těch nejvyšších bankéřů, od nového světového řádu a přes něj, jako viditelného nádoby, jsou všechny tyto protilidové akce, strany a neziskovky financovány. Proto z vůle nového světového řádu vznikla Evropská unie. Kdyby tam nebyla tato vůle, Evropská unie by nikdy nevznikla. Oni by to zkrátka nedovolili. Samozřejmě se stává, že se jim ne všechno podaří. Protože tam jsou dva proudy. Jsou tam elitáři ve Spojených státech a vůbec na té špičce té pyramidy. Ty elitáři chtějí válku. NVO válku nechce. NVO chce přirozeným způsobem snížit stav obyvatelstva na zemi na miliardu a v lepším případě na půl miliardy, aby se netěžily žádné zdroje, protože jsou omezené. A právě tito lidé mezi sebou soupeří. Jejich člověkem je třeba Donald Trump. Já jsem přesvědčen, že za vlády Donalda Trumpa nevznikne žádný velký konflikt světového formátu, ani nevznikne horká otevřená válka s Ruskou federací. Pokud by tam byli ten představitel, který tam původně měl být, tedy Hillary Clintonová, pokud by tam byl, to jsou ti elitáři, White Dragons, tak už by ta válka byla. A teď se podívejme na to, proč byla tak vlažná odpověď Iránu. Protože Iránu už je velmi silná pátá kolona vážení, stejně jako v Rusku, stejně jako v Číně. A Irán si nemohl dovolit způsobit Američanům nějakou velkou škodu třeba tím, a dokázal by to, že by jim potopil v Ománském zálivu, že by jim potopil třeba nějakou letadlovou letěkovi. To by vedlo k otevřené válce a Irán si moc dobře uvědomuje, ani kvůli němu by se jeho spojenci, v první řadě Čína a potažmo i Ruská federace, do otevřeného konfliktu, který by skončil světovou jadernou válkou, nepustili. A tak musel Irán udělat nějaké opatření a já jsem přesvědčen o jedné věci, že nastala stejná situace, jaká nastala při ostřelování Tomahawky cílů údajně Trumpem, údajně
v tom Idlíbu po chemickém útoku Bašára Asáda. Ono už to vyšlo najevo, že Američané nejdřív varovali Rusy, ty varovali Asáda, takže ten si akorát mohl vyzkoušet, jak fungují zastaralé protiraketové systémy ruské výroby S-200. A oni fungovali, protože z 37 raket typu Tomahawk, to jsou rakety s plochou dráhou letu, ten cíl, který byl naprosto bezvýznamný, prázdný, už vyklizený, protože to věděli dopředu, tak jich tam doletělo snad jenom 9. A z toho ještě jedna byla eliminována pravděpodobně elektronickou zbraní, kterou Rusko má, protože nevybouchla. A podle informací se dostala neporušená tato střela Tomahawk, která stojí asi 3 miliony dolarů, ta jedna střela, se dostala do rukou syrské armády, která to předala Rusům. Stejný případ nastal při tom raketovém útoku na základnu Spojených států v Iráku. Nikdo tam nebyl. Iráčani sice oznámili, že tam zemřelo 80 amerických vojáků, americká strana to popírá. Ale Irán si musel zachovat, nebo vedení Iránu si muselo zachovat tvář a muselo něco udělat. Takže udělat ten raketový útok, o kterém předem věděli jak Američani, tak Čína, tak Rusové. A proto byly ty akce nebo reakce Ruské federace, tedy Vladimíra Putina i Číny, velice vlažné a pouze některá média ve střední Evropě a vůbec v Evropě vyzvávala, že jsme na Prahu třetí světové války. Ono se toho bála i veřejnost Spojených států, protože téma třetí světová válka bylo nejvíce vyhledávaným tématem na internetu v těch dnech. Zkrátka a dobře. Teď řeknu moji spekulaci. Vůbec to nemusí být pravdivé, vůbec to nemusí, já to vidím jinak. Podle informací, které jsem si získával a které jsem četl, tak generál Sulejmaní získával pomalu větší sílu a moc v Iráku, jak sám prezident Mahdi, a dokonce údajně ohrožoval i postavení hlavního vůdce, náboženského muslimského vůdce, Ajatoláha Chamenejího. Začal vadit. Začal být nebezpečný. Nejenom jako velitel těch milicí, o kterých nikdo v Iráku nemohl vědět, kdy se zbouří, kdy se postaví proti ním. A tak v podstatě ta smrt Sulejmaního se hodila všem. A proč to byla vražda? Umíte si představit, že by některý stát prohlásil o některém státníkovi nebo generálovi. Toto je terorista, vůdce teroristů. A počkalo by se, až ten generál, třeba americký, francouzský, německý, ruský, čínský, pojede na státní návštěvu a tam by se odpravil. Umíte si představit, kdyby totéž, co udělali Američani, udělali Rusové, to by se média celého světa roztrhla, jak by byla nabobtnaná proti ním. Roztrhla, to by bylo takové sankce, to by vyhrožování válkou, otevřenou, jadernou, vším možným. A podívejte se, je to pár dní a na Středním východě je klid. A tak já se domnívám osobně, a znova opakuji, nejsem politolog, jsem jenom člověk, který si dává jedna a jedna dohromady, čte si různé informace a analyzuje si je. Takže se mohu plést. Nicméně se domnívám, že vražda, a na tom si stojím, sprostá vražda, neoprávněná sprostá vražda Sulejmaního na mezinárodním letišti v Iráku byla předem domluvená. Kdyby to tak nebylo, tak Iránci, kteří jsou ortodoxní muslimové a podle Koránu každý káfir, který si dovolí vztáhnout ruku na věřícího, tedy muslima, tak je předem odsouzen k smrti a povinnost všech muslimů na celém světě
povinnost je takového člověka zabít a je klid. Takže si myslím, že to bylo všechno předem domluvené. Nicméně, na rozdíl od pana Kollera, jsem přesvědčený, že to vražda byla a nikdo mě zatím z toho nevyvedl. A teď k tomu, teď si představte, že bych se začal s panem Kollerem dohadovat, jestli to byla vražda nebo nebyla. My máme ty pořady vzájemně korektní, jako se všemi našimi hosty. Co by se z toho stalo? Z toho pořadu by se stalo, že bychom se tam skoro celý ten pořad dohadovali a předkládali jeden argument proti jinému argumentu a z toho pořadu by bylo hádání dvou lidí, které naši posluchače, které to hádání naše posluchače nezajímá. Já nikdy, znova opakuji, u našich hostů, kterých si vážím a jejich naprostá většina, téměř všichni, tak se nepouštím do konfrontací. Já jsem se pustil do konfrontace s panem Schneiderem kdysi, protože mě urážel. Ano, jakmile by mě někdo v mém pořadu urážel, no tak se do něj pustím, to je bez diskuze. Jenomže takového člověka já už do svého pořadu nikdy nevezmu. A to jsem u pana Kollera nechtěl, protože si ho, znova říkám, vážím. Ale nebyla to, jak to psal pan doktor Novotný z Gibraltaru, servilita. V žádném případě. Já jenom vyznávám jednu zásadu, vážení přátelé. V našich pořadech jsou nejdůležitější hosté. Já jim dávám jenom otázky. A je na vás, abyste jejich odpovědi zvážili. Buď s nima souhlasíte, nebo nesouhlasíte. Ale u nás má právo říci každý náš host svůj názor bez omezování. Já s tím nemusím souhlasit, ale nebudu to přeci říkat. Takhle to dělám pořád a budu dělat i nadále. Já se nechci hádat s našimi hosty. Ale znovu teď opakuji. Já jsem spolu s dalšími lidmi i našimi hosty přesvědčen, že smrt iránského generála Soleimányho byla ze strany Ameriky nebo Spojených států sprostá a vůbec neoddiskutovatelná vražda. Tak to by bylo asi k tomu. A teď právě bych rád přečetl, jak mě to žádal, dopis pan doktor Novotný, kterému jsem toto, co jsem tady teď vyprávěl, o tom mým postoji k těm hostím, že se s nima nechci dostávat do konfrontací, ale nemusím s nima vždycky souhlasit, tak on mi odepsal: Dobrý den, pane Kapale, děkuji za vaši odpověď. Myslím, že to chápu a akceptuju vaše argumenty. Nemůžete z rozhovoru s osobností dělat chaos. Jsem rád, že mi tím odkrýváte vaše postoje, které tak, jak vás sledují na Svobodném rádiu, jen potvrzují moje mínění o vás. Považuji vás za rovného chlapa a s takzvaným common sense, a zastánce základních hodnot, které ať chceme nebo nechceme, mají základ v křesťanství. Tak dál tady píše o to, že on konvertoval křesťanství, že žije na Gibraltaru a že má syna 15-letého, který je český patriot a že se teď chystá natočit v létě o České republice film s dronem. Takže to je poznámka z Gibraltaru. Další mi přišla SMS-ka a já si teď beru sluchátka, protože od této chvíle, vážení přátelé, můžete i volat připomínky a dotazy na naše známé telefonní číslo, které by mělo být vám, posluchačům, známé, ale já si čísla nepamatuju, tak se musím přečíst. 731 720 756. Takže můžete volat, ale teď ještě přečtu SMSku, která mi přišla před pořadem. Tady mi poslal nějaká ženská, že na nějakém YouTube říká, že vše je jasné o zákonu proti dobovraně a že Kobza nemá pravdu. Uvidíme dnes večer. Tak já se podívám na ještě jeden den. Ježiš, teď jsem to ztratil. Takže mu tuhletu.
Cesta do pekla je drážděná dobrými úmysly. Proč se zákonodárce nepojistil proti jinému právnímu výkladu, než původně zamýšlel, například tím, že uvede výjimky, na které se sankce nevztahují? Jan z Německa. Pane Jane z Německa, český právní řád má určité směrnice, určité legislativní normy. Jestliže tento zákon posuzovali, a dovíte se to dneska večer, i mnozí právníci, jak z KSČM, pokud jsem se dozvěděl, tak i z SPD, tak ten zákon tam hovoří jasně. Není tam ani jedno slovo o domobraně. Říkám to jak kolovrátek, tudíž se nedá ohnout proti domobraně. Tak to je ta otázka. David, další. Píše mi paní Denisa. Dobrý večer všichni. Pan VK Gebelsek opět přitvrdil. Slovem vlastenectví si neustále vyplachuje ústní dutinu. Je to jeho fíkový list, kterým zakrývá hanbu, že pracuje proti českému národu. Jeho maminka musela být jednoznačně Češka. Teď ji prodává v přímém přenosu za 30 stříbrných. Omlouvám se za krátkou citaci, ale je poučná, tedy citaci VK. Pokud KSČM a SPD nepřijmou nějaké stanovisko, končíme. Zařadíme je mezi strany, které si nezaslahují podporu alternativy. Pokud chtějí jít do kytek, skončit, je to jejich volba. Dámy a pánové, nedělejte si žádné iluze. Budování NVO začíná probíhat v České republice i s pomocí těchto stran. To konec citace pana VK, píše paní Denisa. To bylo jedu, vidíte, jedu, který se ovšem tváří jako zdravý a upřímný ovocný sirup. Takto jágové tohoto světa zasévají pochyby. Tenhle pán seje antisemitismus, dezorientaci, chaos a depreci. Zmatený člověk, který už neví, čemu má vlastně věřit, je snadnou kořistí a je zneužitelný k čemukoliv. Ptejme se vždycky, qui bono, tedy komu to prospívá. Podepsána Denisa a paní Deniso, děkuji za opravdu obsaženou SMSku. Tak já mám tady ještě jednu SMSku, která mi přišla. Zdravím vás, pane Kapale, pěkně jste to včera se Soňou rozjeli. K té Kryse Valachové je nutno dodat, že tam byla nějaká ta nedořešená kauza s její příbuznou a těmi penězi z ministerstva školství, když byla ministriní. Ta příbuzná náměstkyně byla nějaká Kratochvílová. Nedává prezident další polibek smrti? Jinak doporučuji shlédnout události komentáře na ČT24 se zubatou smrtkou Válkovou. Podlezavá ženská bez charakteru. Moc vás zdravím, Petr z Prahy. Já už jsem tady kdysi prohlásil, že toho, kdo nominuje pan prezident, tak, že mi to připomíná jako polibek smrti. Polibek smrti to bylo u gangsterů ve 30. letech ve Spojených státech za dob Al Caponeho, nebo Al Capona, kdy se nejdříve člověk, který měl být oddělán, tak se mu vyjelřilo přátelství a na důkaz přátelství se mu dal polibek. Okamžitě potom se řeklo nějaké domluvené heslo, vylezli ti zabijáci a rozstříleli je. Bylo to nakonec vidět, nedávno to dávali v televizi, co jsem viděl aspoň v programu Někdo to rád horké, tak jeho nazvali přítelem a pak ho oddělali z dortu. A já jsem řekl, že to doporučení paní Válkové možná byl polibek smrti od prezidenta Zemana, jak se ukázalo, tak to zvedlo vlnu odporu a polibkem smrti to skutečně bylo. Víte, paní Válková, já jsem ji neměl rád ani jako ministryni spravedlnosti. A byl jsem rád, že byla nucena odejít, protože ona chtěla dělat ještě větší chaos v zákonodárství, teda ne v zákonodárství, ale v justiční mafii, než tam dosud je. Mně by ani tak nevadilo, že podepsala nějakou její práci před 30, 40, 50 lety Urválek. Mě vadila jiná věc. Dvě věci. Za prvé,
že se vymlouvala, že nevěděla, kdo to je Urválek. To může říct jenom idiot. Každý člověk, který mu bylo, který se narodil okolo toho 50. roku, tak o tomto Urválkovi se hovořilo v rádiu, hovořilo ve školách. Ale jako v tom, že on to byl, který spravedlivý a tak dále a tak dále. Takže navíc určitě se o něm hovořilo na právnické fakultě. Takže mi nikdo nebude tvrdit, já osobně jsem taky jako kluk o panu Urválkovi slyšel, ovšem já jsem vyrůstal v jiné rodině, já jsem vyrůstal v rodině politického vězně v Jáchymově, a který dostal Barboru, byl zavřený na Barboře, a takže tam u nás se o tom hovořilo. Ale nevěřím, že by to paní Válková neslyšela, ale je mi to jedno. To jsou teďka záměrně vytahované věci z dlouhé a dávné minulosti. Ale co mě vadilo na paní Válkové, to byl ten fakt, že za prvé tvrdila, že důchodci si nemají na co stěžovat, že jsou ještě z války zvyklí na bídu, že jim nemusíme přidávat, tak to mě namíchlo. A druhá věc, že vlastně ono se těm Čechům za té okupace z německé nic nedělo. Ten, kdo nic nedělal, tak se měl dobře a pracoval a nikdo mu nic nedělal. Paní Válková se měla zeptat pozůstalých 360 tisíc mrtvých, kteří za těch 6 let přišli o život. Bylo by možná zajímavé slyšet, co někteří z těch pozůstalých jí říkají. To mě vadilo. Ale úplně nejvíc mě vadila její naprostá a bezvýhradná propagace přijetí Istanbulské úmluvy. Se Zdeňkem Chytrou jsme tady hovořili několikrát o tom, co za hrůzu by to znamenalo pro stát, který to přijme. A několikrát jsme hovořili, že patří naše úcta a čest slovenskému parlamentu, který to po dvakrát odmítl. Já jsem zvědavý, jak se zachová náš parlament. A to mě vadilo. Ženská, která tady prosazuje to, aby tady řádili neziskovky pod vedením evropské neziskovky nebo evropské uskupení Grévio, které by nesměl nikdo kontrolovat, který by nesměl nikdo, žádné soudy nemohly by jejich rozhodnutí překontrolovávat a eventuálně zvrátit, který by bylo netrestatelný, že nikomu by se nemuseli zpovídat, jejich hospodaření by bylo utajené všem. Zkrátka by to bylo takovej stát ve státě, takové gestapo na Čechy a na naše lidi a na všechny lidi, kteří přijmou Istanbulskou úmluvu. A tohle prosazovala paní Válková. Proto byla pro mě nepřijatelná. A navíc je pro mě naprosto nepřijatelná i paní Valachová. Protože paní Valachová je podepsána za zničením českého školství inkluzí. Už jsme o tom hovořili včera. Ona musela odejít z ministerstva školství také proto, a dokonce mi tady jeden náš posluchač psal, že se schovávala někde, aby na ní policie nemohla, protože se tam objevily nějaké záhadné úniky milionů. Měla to být, jak tady psala nějaká paní, kterou já neznám, takže o ní nebudu znovu opakovat to jmenování, ale asi to je pravda, asi se pan Petr z Prahy nemýlí. A faktem je, že tam nějaké ty vtechtle mechtle s financema byly. Já si myslím, že veřejný ochránce práv a svobod lidí České republiky by měl být člověk s absolutně čistým štítem. Paní Válková ho nemá, neměla ho ani paní Šabatová a nemá ho ani paní Valachová. A na druhou stranu, podívejme se, jak dosud od samého vzniku působil ombudsman. Případů, kdy skutečně pomohl lidem, by se dali počítat na prstech jedné ruky. Ale v podání paní Šabatové vyloženě českému národu škodil. A já jsem přesvědčen do morku kostí, že pokud se tam dostane paní Valachová, takže bude Šabatovou v mladším vydání. Bude škodit českému národu a bude poslouchat své loutkovodiče. Vždyť je z ČSSD.
a ČSSD má ve svém dlouhodobém programu, nikoli volebním, ale dlouhodobém programu, podporu nového světového řádu. Všechno, co vyjde z lavic této strany, která tam nemá co dělat ve sněmovně a v senátu, všechno směřuje proti českým lidem. A ještě se vrátím k tomu, co bude následovat od těch 19 hodin. Ten původní návrh Hamáčka, tak ten byl opravdu, tam byly věci, i na které by se dali aplikovat na domobranu. Protože Hamáček domobranu nemá rád samozřejmě, protože ta by šla, dělala škrt přes jeho plány, a to je naprosto odzbrojit český národ, udělat z nich bezbrané ovce, které se nechají podřezávat tak, jako se to děje na západě, udělat z nás národ, který se nedokáže té očekávané vlně migrantů, který by se nemohl bránit. Jenomže poslanci to dlouho předělávali, dávali tam a nakonec to podali jako svůj vlastní návrh. A já jsem dostal samozřejmě celé znění tohoto zákona a já jsem tam nenašel nic, co by zakazovalo nebo opravňovalo orgány činné v trestním řízení stíhat členy domobran, protože aby mohli být stíhatelní, a teď je úplně jedno, jestli se tomu je domobrana nebo jestli se tomu ne jakkoliv, tak by museli splňovat základní tři body. Museli by se snažit ozbrojit, museli by se stát paramilitární organizací a museli by, to je druhá věc, a museli by usilovat o změnu režimu nebo náboženství a za třetí usilovat o ozbrojené povstání proti současné moci. Ani jeden z domobran toto, a vojáci, českoslovenští vojáci v záloze za mír, to ve svých programech nemá a nedělá. Jediné, čemu, jak to říká Marek Obertel, my jsme domoobrana, my chceme bránit naše domovy. A ti, kteří tvrdí, že ty domobrany budou pod tímto zákonem, tak dávají jako příklad ty Jesenice na Praze východ, kde bylo vykradeno asi 135 domů organizovanou bandou, kterou policie chytí, když se oni dlouho ví. A tam, že se udělala domobrana, ale nakonec, že museli tu domobranu ze strachu před tímto zákonem rozpustit a objednat si placenou sekurité, tedy ochranku. Vážení, tak se někoho z nich zeptejte. Ti lidé chodili do práce a jestliže hlídali v noci ty svý vesnice, ty svý domy, tak se nevyspali. A jestliže to dělali týden, 10 dní, 14 dní, tak se vůbec nejednalo o žádnou domobranu, ale o skupinu sousedů, kteří se domluvili. Oni se nijak neorganizovali. Oni se nijak nezaregistrovali u ministerstva vnitra jako zapsaný spolek. Tak proč pro Boha by se měli bát nějakého zákonu proti domobraně? Zase je to jenom fake news. Zase to je jenom informace o tom, aby znedůvěryhodnila občany této země, aby se bránili, aby se uměli bránit. A ten zákon to nějak nezakazuje. Ten zákon zakazuje právě vzniku skupin, které by chtěly změnit náboženský systém, směřování státu a vyvolat nějaký ozbrojený povstání. A to Češi nejsou. Ani domobrany, ani vojáci v záloze. Podívejme se, teď probíhají dva soudy s imámy v Česku. Jsou dva a oba dva vyzývali k ozbrojenému povstání proti Čechům. Podívejte se, v kolika mešitách, já nevím, jestli u nás v České republice, protože tam policie málo chodí, třeba tenkrát vlítla do brněnské mešity, protože někdo vytáhl záznam odtamtud, který byl konvertita k islámu, a když viděl, co to je za svinstvo, tak utek a napsal to, zveřejnil to, tak tam byla policie, aby tam dělala prohlídku,
A řešil to, prosím vás, hlavní imán Evropy. Tento případ, co si to vůbec dovolujou? Tam a v západní Evropě se našly spousty zbraní v několika mešitách, jak v Německu, tak ve Francii. Tady vidím nebezpečí. A Radek Koten vám to řekne příští úterý, protože od něj ty informace budou přímo od pramene, abych tak řekl. Takže znova říkám, všechny tyto názory, že se báli domobránského zákona v Jesenici a najali si ozbrojenou sekurité. Víte, proč by tedy nezakázali rovnou ty ochranky, ty sekuritáky? Protože někteří z těch ochranek chodí ozbrojení s hromadným zbrojním průkazem. Jedinou výjimkou hromadného zbrojního průkazu je armáda České republiky, protože tam jsou vojáci, které mají ostré zbraně s ostrým municí a nemusí mít soukromý zbroják. Je to policie České republiky, protože ty policisté taky nemusí mít osobní zbrojní průkaz. A je to městská policie. Tam je to totéž, jsou taky ozbrojeni. A taky nemají každý člen městské policie soukromý zbrojní průkaz. Ale to jsou státem uznané organizace. Pokud by se stala taková organizace, která by si dala, že bude mít hromadný zbroják pro svý členy, tak je to už paramilitární organizace a ty jsou zakázané. Ale o tom znova bude hovořit, říkám, o tom bude hovořit pan Jiří Kobza. Tak. Teďka právě tady je SMS-ka v návrhu té novely. Já jsem o ní taky čet. Píše pan Vlastimil. Dobrý den, pane Kapale. V novele o obecní policii se píše, že obecní strážníci nesmí účastnit demonstrací, sympatizovat s extremistickým hnutím či být členem hnutí. V Chomutově je městský strážník, člen a zastupitel za SPD. Toho díky novele vyhodí z práce? Co když se takový strážník dostane do konfliktu s cikánskou menšinou? Členství by mu mohlo uškodit. Zeptejte se na to pana Kobzy. Naschledou, pan Vlastimil. Ono totiž té novele toho zákona o městské policii se také píše jedna zásadní věc. A to, že by se tam měl změnit statut. Oni jsou zatím zaměstnanci, městští policajti jsou zaměstnanci města. Oni nemají služební poměr. Oni mají pracovní poměr. Takže v současné době v rámci pracovního poměru městského strážníka není zakázáno členství v nějaké straně nebo v zastupitelstvu a tak dále. Pokud by se novelou tohoto zákona změnilo statut městské policie, že by i na ně platil služební poměr, nikoli v pracovní poměr, pak by se muselo aplikovat to, co se aplikuje na státní českou policii České republiky a na armádu. Protože voják, činný voják, taky nesmí být, musí být apolitický. Takže uvidíme, ta novela o městské policii teprve má přijít do platnosti, tak uvidíme, jak to bude. A ještě jednu věc jste mi připomněl teďko. Tam se také tvrdilo, že ti domobranci by mohli, a o tom se budu bavit právě s panem Getzem, myslím, že ve středu, který byl velitelem zemské domobrany, a která jako první pozastavila svou činnost. A tam bylo uvedeno v jednom z mailů, že se ty členové té zemské domobrany obávají toho, že by na základě té novely toho zákona nebo nadstavby toho zákona o zbraních mohli být stíháni. A já se ptám a budu se ptát pana poslance Kobzy. Já neznám jeden jediný zákon, který by byl retrospektivní, tedy který by byl přijat například v roce 2021, a díky němu by se stíhali lidé, kteří něco podle toho zákona překročili ten zákon, ale v roce 2020
kdy tento zákon ještě nebyl v neexistoval. Je to právní nesmysl. Stejně jako je právní nesmysl stíhat v současné době za mrtvé na západní hranici 90-leté tehdejší představitele Jakeše, Štroukala a ještě jednoho, který nebyl tak známý. A tomu asi 89. V té době všechno pohraničníci dělali podle tehdy platného zákona. Teď si představte, že by se ve Spojených státech, kde taky platí listina práv a svobod, začali stíhat všichni soudci a všichni úředníci, kteří za dob McCarthyismu pronásledovali a zabíjeli, popravovali lidi jenom pro pouhé podezření z příznivců komunismu. Asi by se vám američtí právníci vysmáli. A něco podobného se může stát jenom v banánistánu, jako je u nás, že takhle staré lidi jsou obžalováni. A já si myslím, že vím i důvod, protože ten slavný úřad pro odhalování zločinu komunismu a tak dále, takže měl mu mít zkrácen rozpočet, protože nevyvíjí žádnou činnost, tak aby něco vyvinul, tak obžalovali tyhle ty tři staré pány, kteří už jsou dneska jako pára nad hrncem. Je to všechno směšné, tohleto, co se tady děje. Tak. Já tady už žádnou SMSku nemám, nemám tady ani žádné volání, i když to mám zapnuté. Takže se podívám, přišlo, co mi přišlo v maile. V první řadě vám musím říct, že potom, když jsme včera říkali, že Aeronet lže a VK lže, tak se mi dostali asi 5-8 mailů od zarytých aeronetáků, kteří mi prostě nadávali, takže já jsem je okamžitě, když jsem si přečel jenom ten nadpis, jak se tam objeví, tak jsem to hodil rovnou do spamu, protože já se s těma lidma bavit nehodlám. A tam jsem měl tak jeden dotaz. Proč jste teda, pane Kapal, tak dlouho dělal pořady s panem VK? Ano, dělal. Dlouho. Ale můžu vám říct, že poslední půl rok, a mám na to svědky, jsem ty pořady nedělal rád a nabízel jsem je, jestli někdo nechce dělat jiný. Protože už mi začalo vadit ta manipulace pana VK. A tak jsem se aspoň snažil. Aspoň jsem se snažil vždycky na konci té jeho hodinovky to uvést na pravou míru, aby to tak nevypadalo. Zkrátka, dokud, jakmile jsem poznal, že pan VK není vlastenec, ale že je antivlastenec, že roznáší jenom deprese, což mi také psali lidi. Pane Kapal, kdybyste to nevysvětlil na konci pořadu, tak bych byla v depresi, napsala mi tenkrát paní Iva. A vyvrcholilo to před volbami roce 2017, kdy na Aeronetu si vymyslel, jak to dělá on, vždycky si něco vytáhne, udělá okolo toho vomáčku. A on řekne 20% pravdy, například v tomto případě, že jsou poslanci SPD, Jiří Kobza, Radek Koten a Radovan Vích podepsáni pod tímto zákonem, stejně jako komunistický poslanec Zdeněk Ondráček. A já se ptám, tento zákon podepsali všechny parlamentní strany do jedné. Tam nebyla ani jediná strana, vážení, která by to nepodepsala. Proč pan VK, který sám se přiznal, že volil KSČM, proč nepsal i o dalších poslancích, kteří byli podepsaní a kteří to odsouhlasili? Proč nepsal o poslancích TOP 09, kteří to podepsali? Proč nemluvil o poslancích KDU, ČSL a STAN? Proč nehovořil o Pirátech, kteří to podepsali? O jednotlivých lidech těchto stran, kteří to podepsali? Proč hovořil jenom o stranách, které jsou osinou v zadku té pravicové, teda té, řekl bych, levicové, té levicové straně nebo části, protože ať si naříká ODS a TOP 09, že jsou pravicové, tak dělají levicovou politiku, liberálně levicovou politiku a chtějí zničit Českou republiku. Proč nehovořil o těch poslancích? Proč hovořil jenom o těchto dvou stranách,
které jim tolik, ale tolik leží v žaludku, protože to má za úkol. Od roku 2017, od léta roku 2017, to znamená 3 roky, 3,5 roku, nedělá nic jiného, než hází špínu na SPD. Ta strana jim padí, protože to je jediná současná opravdu vlastenecká strana v parlamentu. A tak se musí likvidovat. A nejvíc mě může naštvat, když věří tomuhle tomu člověku i lidi, i mý známí, o kterých bych si nikdy neřekl, že to neprohlédnou. Bohužel je tomu tak. Tak teď, aby jsme viděli, tak tady mám, jak to vypadá dneska v Řecku. Tam v tom materiálu, co mám, tak tam dnes a denně řádí ti migranti, rozbíjejí výlohy, dokonce Řekům znemožňují chodit do práce. Tam byl případ uveden paní, která si stěžovala, že 14 dní nemohla jít do práce, protože jakmile chtěla jít do té práce, tak na ní útočili ti muslimáci. A byli to Iráci, Iráčané, byli to Afgánci hlavně a další tyhleti Arabové. Samozřejmě, že ji potom chtěli vyhodit z té práce. Děti nemohou chodit do školy. Tohleto sem chtějí dostat. Tohleto chtějí, aby tady u nás bylo. Já vím, nezvolili jsme v roce 2017 dobře, ale zvolili jsme tak, jak jsme zvolili. A já naprosto nemohu souhlasit s tím, když někdo, zaplacený někdo, chce zrušit nebo vynulovat svobodné volby, výsledky svobodných voleb a dosadit si lidi, kteří se do toho parlamentu, do té sněmovny dostali podvodem. Mám teď na mysli pana Kalouska, pana Sezestan, toho Rakušana a další a další. Jo a ještě bych zapomněl k paní Válkové, prosím pěkně. Ona si jako předsedkyně té rady vlády pro lidská práva, tak si k sobě jako placeného spolupracovníka a člena této rady vzala pana Daniela Hermana, sudeťáka, který by nejradši chtěl, aby nás zase rozparcelovali sudeťáci, aby nás zase vyhnali a okrájeli republiku a pokud možno, abychom ji úplně, aby nám ji zrušili. To byl další důvod, proč paní Válková nemohla z mého hlediska být ombudsmankou. A právě to, jak to vypadá, bylo tady v tom videu z toho Řecka. Tak. Já tady mám teď e-mail o prasárně, co se týče elektřiny. A musím se přiznat, že už před časem se mi ozval jeden z největších energetických odborníků u nás s tím, že bychom si mohli někdy v rádiu o té elektrice povídat. Jenomže ono se toho dělo teď tolik z politické části našeho života, že jsem dával přednost politikům. Ale jakmile bude chvilka času, já se s tím pánem spojím a udělali bychom to ten pořád. A já jenom přečtu, o co se v krátkosti jedná. Firma, která oddělením se od ČEZu vznikla, se pojmenovala ČEPS. Zkrátka se kus ČEZu odlouplo a pojmenovalo se to ČEPS. A jako předmět činnosti má přenos energie na nejvyšší napěťové hladiny u nás. To znamená 400 kV a 220 kV. Tuto ČEPS opravdu stvořila ODS k obrazu svému a sloužila demobloku i z ČSSD k tunelování. Elektřinu máme drahou z toho důvodu a i proto, že byla její výkupní cena ze solárních elektráren stanovena úmyslně vysoko, aby mělo panstvo zaručený příjem, který jim musíme samozřejmě platit my. Partaje združené v demobloku vykazují jasné známky mafiánství. I to je jeden z důvodů běsnění debilů, kteří sami sebe označují za demokraty proti Babišovi.
Hlavně proto na něj útočí mimo jiné, že je spolu prezidentem Havlem proti zrušení Benešových dekretů. Ale tady o tom je, v podstatě se jedná o to, že my platíme elektřinu dvakrát. Jednou za její výrobu a jednou za její přenos. Dřív to bylo v jednom. A já si pamatuju na slova tehdejšího premiéra Miloše Zemana, který prohlásil, že musíme dostavět za veliké peníze Temelín, rozestavěný za komunismu, za komunistů, za socialismu, abychom měli lacinou elektřinu. Jak to dopadlo, vidíme dneska, když kvůli solárním baronům platíme strašlivé peníze, 30 let jim budeme platit 30-40 milionů ročně, a zároveň, abychom ty přebytky elektřiny prodávali za mnohem a mnohem nižší cenu do Rakouska a Německa. Takže paradoxně Němci, kteří ruší své jaderné elektrárny, tepelné elektrárny, tak počítají, že od nás budou kupovat elektřinu, kterou my budeme tady vyrábět, ničit si životní prostředí, i když jaderná elektrárna příliš životní prostředí neničí, to je pravda, ale ty uhelné elektrárny. A budeme jim to za hubičku prodávat a ten zisk tomu výrobci, tedy ČEZu, zaplatíme my jako idioti. Takhle to mají vymyšlený. Takže znova říkám, o té elektrice si uděláme pořad, co nevidět. Tak ano, tady mi Hamáček, tady mi posílá, že Hamáček taky nechce do obrany, ale uvidíme. Jo, a ještě jednu věc. Pokud by měli ti, kteří tvrdí, že tento zákon v rozporu s tím, co tvrdí jeho předkladatelé, dopadne na ty domobrany a budou zakázány pod těmi sankcemi pro jednotlivce 50 tisíc a pro spolek 200 tisíc, pak se tady veřejně a několikrát panu VK omluvím a řeknu, že já jsem se mýlil a on měl pravdu. Ale pokud tady v budoucnu bude domobrana Marka Obrtela a českoslovenští vojáci v záloze existovat bez jakýchkoliv omezení dále, pak by se měl českému národu omluvit pan VK. A druhá a další věc. Jak to psal Zdeněk Ondráček. On se svým jménem jde na trh a čelí samozřejmě ostré kampani, až hnusné kampani za jeho členství v tom pohotovostním pluku v 89. roce. Proč se stejným metrem neměří i bývalému ministru vnitra a současnému ministru obrany panu Metnarovi? On byl totiž ve stejném pluku a ve stejnou dobu, ale o něm se nehovoří. Hovoří se jenom o panu Ondráčkovi. A přesto pan Ondráček se všemi svými názory vystupuje pod svým jménem. A já se ptám, proč všichni, kteří jsou manipulátoři, se skrývají pod pseudonymem. Kdo to je pan VK? Já nevím, kdo to je. Ale dozvěděl jsem se a budu o tom mluvit s panem Kotanem, odkud ho platí. Já nevím, kdo to je Tadesco. Proč nevystupuje pod svým jménem? Nevím, kdo to je Vlk. Taky neznám důvod, proč nevystupují pod svým jménem. Ale všichni, kteří se za své jméno bojí a stydí, tak buď něco skrývají, kvůli něčemu mají máslo na hlavě, anebo jsou nasazení. A nechcej, aby se jim na to přišlo. Nevěřím. Osobně nevěřím nikomu, kdo se skrývá pod jakýmkoliv pseudonymem. Já jsem naprosto otevřený a tvrdím jednu věc. Všichni, kteří mě poslouchají, mají právo znát moje jméno a mají právo znát moji tvář. Mou tvář najdete na Facebooku. Moje jméno znáte. Nikdy by mě nenapadlo vystupovat v anonymitě. Styděl bych se sám před sebou, protože nevystoupit pod svým jménem a pod svou tváří, to dokáže jenom posera, zbabělec a sralbotka. A nebo nasazenec. Takže, vážení, to by bylo k tomuto. Já se ještě podívám na další maily, protože mi nechodí ani SMSky. Já nevím, jestli to funguje. Doufám, že to funguje. Ano.
Tak tady, já jsem tady dostal jednu informaci a teďka nevím, já to tady nemůžu najít, o to, co se už paní Merklová, jo, tady jsem dostal včera mail, který přečtu. Dobrý den, vážený pane. Právě jsem doposlouchal vaše povídání se záznamu, tedy z archivu, dodávám já, s paní učitelkou Cunninghamovou ze dne 25. června tohoto roku. Máte můj souhlas s názory, které tam zazněly. Paní Ivanku Cunninghamovou znám, jsem její kolega a plně podporuji její myšlenky a taky názor, že by takováto zkušená a znalá baba měla být ministryní školství. Nedělám si však iluze. Ivanku by tam nevzali, ona problematice až příliš rozumí. Mimochodem, ten mistr odborné výchovy, kterému na dílně trhali za výuky stroje pan Papaláši, jak zaznělo v reportáži, jsem já. S pozdravem Jiří, jméno, učitel, a to již 42 let a pořád mne to baví. Takže panu Piskáčkovi děkuju, i když napsal o pořadu s půlročním zpožděním, tak je to vždycky zajímavé, jak nás lidi poslouchají ze záznamu. Tak. Tady mám něco. Jo, tady zase z Rakouska někdo. No, tak to je, že má s muslimy špatné i dobré zkušenosti, že muslimové jsou slušní lidé. Ano, jsou mezi nimi slušní lidi. Jak dlouho? Takže. Tady mi poslal Karel z Prahy mail. Dobrý den, pane kapale. Občas zaslechnu od vašich odpůrců, že ve svém rádiu šíříte nepodložené teorie a vyvoláváte strach. Lidé netuší, že letos si mohou ověřit sami, co se děje, protože to existuje černé na bílém. V roce, dá se to někde sehnat, já teda to nevím kde, v roce 2011 představila Angela Merklová jako svou oblíbenou četbu brožurku vydanou německou vládou, obsahující soubor textů mladých autorů o tom, jak si představují budoucnost v roce 2050. Tak si vážení poslechněte, to je už z roku 2011, tedy 9 let staré, jak si představovali němečtí mladí budoucnost. Teď je mu telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Můžete hovořit. Stište si rádio. Tak pán zase poslouchá zavolání z rádia, prosím vás. Jakmile zavoláte, stište si rádio. Každé elektronické médium má 30 vteřin až 37 vteřin zpoždění. To znamená, že to, co slyšíte, tak jsem říkal před 37 vteřinami. Telefonuje se do rádia tak, že se stiší rádio, poslouchá se telefon. Jakmile v telefonu slyšíte, co se tady hovoří, jakmile vás oslovím, můžete hovořit. Nečekat na vyzvání z rádia, tam je zpoždění. Tak já dočtu to, co si představovali ti mladí lidé v roce 2011, jak bude podle nich, jak by měla vypadat budoucnost v roce 2050. Tak, na straně 174 této knihy je seznam věcí, které podle těch mladých přestanou existovat. Nebudou existovat uhelné a jaderné elektrárny. Elektřinu budou poskytovat výhradně obnovitelné zdroje. Podívejte se, Německo k tomu spěje. Teď se mají zavírat veškeré uhelné elektrárny. Jádro už zavřeli. Dále. Nebudou existovat spalovací motory, psali mladí badatelé v roce 2011. Podívejte se, jaká kampaň je v současné době proti spalovacím motorům. Bude platit úplný zákaz kouření všude. Podívejte se, jak postupně k tomu spějeme. A to přitom každý stát má tak ohromné daně z cigaret,
že kdyby lidé byli nuceni přestat kouřit, mimochodem zatím existuje zákaz veškerého kouření po celém území státu, v nějakém malém státečku někde v Himalájích, kde ti kuřáci tam nesmějí kouřit pod šílenými tresty, takže oni, když mají chuť, tak už je to malinký státeček, tak sednou na kolo, jedou do vedlejšího státu, tam si sednou na pangejt a kouřej. Je to nějak něco podobného, jako v pohádce Pyšná princezna, jak ten Švec utíkal do země krále Miroslava z půlnočního království a tam si zaspíval. A je to asi jako teď my, kuřáci, jsme postaveni na úroveň méně cenných lidí a musíme se v podstatě diskriminačně chodit kouřit ven před hospody i v zimě, jako kdyby nestačilo udělat oddělené kuřácké a nekuřácké prostory, anebo čistě kuřácké a nekuřácké hospody, ale to je právě ten účel. Zadupat svobodu člověka. Takže tady si my budeme úplně zákaz kouření. Směřujeme k tomu. Nebudou existovat hotovostní peníze, psal nějaký ten mladík nebo mladice v roce 2011. Podívej se ve Švédsku už ustupují od plateb v hotovosti i nejmenších plateb v hotovosti a přecházejí pouze na bezhotovostní styk. U nás je ten trend taky. Vemte si, když si jdete koupit auto a budete celý život, budete starší člověk a budete si celý život ukládat peníze do nějakého stružoku, protože nevěříte bankám. A pak si budete chtít koupit auto. A to auto bude stát víc jak 300 tisíc. Nebo já nevím, 400? To nevím. Vy tam přijdete s penězma, který si našetříte a oni vám řeknou, milej pane, to musíte dát dvězit do banky a poslat nám to přes účet, protože my smíme jenom omezenou částku v hotovosti brát. Proč asi? Kvůli podvodníkům? Kvůli zlodějům? Ale depak, ty to mají jinak vymakaný. Je to omezování vůči nám. Aby na těch účtech jsme měli ty peníze a oni přesně věděli, jak na tom ten, který člověk v republice je. Nejenom v republice, v Evropě a na světě. Takže k tomu taky směřujeme. Dále, nebude existovat rozdíl, se psalo v roce 2011 u studentů, mezi občany domácími a cizinci. Protože Evropané budou natolik promíšeni, že všichni budou mít migrační kořeny. A to zhruba od roku 2040. K tomuto tento člověk, co to napsal, tento mladík, co to napsal, zřejmě četl Kalergiho. Hraběte Kudehavn Kalergiho, který to tam uvádí už ve 30. letech minulého století. Na straně 38 této knížky, který má oblibě Angela Merklová, student Marko Béme těší, že už nebude existovat tradiční rodina v roce 2050. Lidé budou žít ve velkých společenstvích, aniž by museli být sezdáni. O děti bude moci pečovat současně několik rodičů nejrůznější sexuální orientace. Manželství bude zrušeno. Co to znamená? To znamená, že všechny ženy budou všech mužů a všichni muži budou všech žen. Zkrátka skončí nebo se zničí základní lidské kameny. Základní lidský kámen je rodina, která má vychovávat dítě k obrazu svému, pokud možno k lepšímu. Toto se student Marko Béme před 9 lety, já už teďka vím, že to není student, protože za 9 let už vystudoval, už to bude určitě nějaký neziskovkář, který to bude prosazovat a prosazuje. Dále. Takže vážení, tato brožírka je k dispozici na internetu a jmenuje se to Dialoge Zukunft Vision, nebo německy Vision 2050. Byla vydána 2011. To znamená rozhovory, budoucnost, vize 2050. Nepochybuji o tom, že její autoři se dnes již snaží uskutečňovat své představy v praxi. Důsledky pociťujeme i my v České republice. Zdraví Karel z Prahy.
Pane Karle, moc děkuju, já jsem o tom vůbec nevěděl, o tomto, a určitě se na to podívám, na to internet, jestli se mi to podaří najít, protože toto vypovídá o všem. Já jsem kdysi, myslím, že to bylo ještě v roce 2014, jsem četl jeden z nejvíce sledovaných pořad na YouTube, a to ten pořad se jmenoval Štrasburské memorandum. To byl soubor příkazů a věcí, které si NVO dal jakoby za úkol udělat v nejbližších letech a seznámil s nimi, myslím, že se sešli na Krétě, ale nejsem si tím jistý, byl tam tehdejší prezident Evropské unie von Rompuy, nebo Rompuy, byl tam první náměstek papeže Františka a první náměstek pravoslavného patriarchy moskevského Kirila. Ti to všichni podepsali v roce 2013. A hovořilo se tam přesně o tom též. A taky se to naplňuje. Tak, teď zkusím ten telefon, jestli to bude fungovat. Tak, slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena. Tak já vás chci pozdravit, no sice je to dost tak smutné, že? No proč máme takovou demoliční četu tady Evropy? Proč se to děje? A proč právě od té válkové a potom do té, k té Valachové jdeme od žumpy do, jako kdyby jsme šli zase do druhé žumpy? To je vlastně jedna a jedna, stejná osoba. Proč to dělají? No protože to pan potřebují to prosazovat to, co chtějí. Teď jsem o tom hovořil. A oni, když to budou prosazovat, oni myslí, že to přežijí, oni odevzdají tenhle národ, tuhle Evropu a nebudou existovat. Oni splňují plány a půjdou za náma taky tak do hrobu, jako prostě oni poslouchají. Ti, co jsou všichni ve vládě, oni jim slouží těm muslimům a tím Němcům a Bruselu. Ale to opravdu dopadne špatně. My všichni vyhyneme. Vždyť nás je tak málo 10 milionů a lidi si dobrovolně jdou do hrobu. Proč to dělá ta Valachová, jmenuje se tak? Ano, Valachová. To je to samé. To je z hnoje do žumpy. Proč to ty lidi dělají, proč se neproberou, že teď oni sami sobě si staví normálně tyhle hroby. Paní Jirenko, jenomže tady ombudsman se nerozhoduje mezi lidmi a ve volbách, ale pouze těmi, co jsme si zvolili. A co jsme si zvolili, to máme. SPD a jenom SPD je jediná strana, ostatní jsou všichni sloužící Bruselu, Americe a Němcům a muslimům. Nikdo není vůbec tam dobrý, nikdo. A je to mi moc divné, proč právě ta Valachová a Válková, ty dvě, a proč nechce zvolit tady tuhle stu. To je přece tak, jako kdyby schválnost. Teď nás je tak málo Evropanů, Afričanů je moc, muslimů je moc, když oni chcou uklizenou mi tu zem, bez lidí, aby měli ji čistou, bez bomby, bez toho, to je všecko schválně ten hlavdomor dělaný, aby jim zůstal čistá země a oni si potom tady žili královsky a zotročili si lidi. Když těch muslimů je nad lidi hodně, ti jsou přebytek. A ne my bychom se měli rodit, my bychom měli existovat a žít a ne nás takhle likvidovat. To je strašné, co mi na to řeknete. Paní Jirenko, jednu jedinou věc. Máte pravdu v tom, že jediné SPD, aspoň já to taky tak vidím, KSČ už dávno není stranou vlasteneckou za tohoto vedení, tak jedině SPD se snaží pro lidi, pro nás, pro lidi v této zemi něco udělat. Ty ostatní strany tam dělají i a slouží jim. Oni se tak kroutí, jak když had se kroutí a stejně šlápnou tam, ale aby vyhověli Bruselu, Němcům, muslimům. Tihlenský lidi a Sorosu, to jsou všecko falešná banda. Ale proč jsme si je zničit? My jsme si je zvolili. Já taky ne, ale národ. By se měli probudit. Většina lidí si je volila. Podívejte se, kolik tam je stran. A kolik tam má hlasů. Já vím.
Já to všecko vím, no. Ale opravdu si prostě už mají v ruce lopatu a sobě si opravdu vykopávají hrob tihle lidé. I ti, co právě tam jsou, co jim sloužijou, to si sobě taky kopou hrob. Oni myslí, že když jim poslouží, že jim nechají tak, že jim dají mocnosti, kde pak? Oni to všecko z národní muslim je přece naučený lhát. My musíme lhát, až dosáhneme svoje, potom jste nám posloužili, naschledanou a půjdete za nimi do hrobu. Přesně tak. Já musím se sklidnit, já vám pozdravuji a přeju, aby se ten národ probral a zachránil se, protože to je moc, to už je moc lidé. Zachraňte si svou zemi, svou Českou republiku. A i ti piráti, když to taky tak dopadnou špatně, oni si myslí, že teď se vytahujou, že budou dál pokračovat, kde pak ani topka, nikdo, jen SPD je jedinej. Tak zatím a dobrou noc. Naschledanou. Naschle. Tak jdeme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, já vás zdravím. Můžu mluvit? Můžete. Pane Kapal, aniž by jsem teda paní Irenu chtěl nějak dehonestovat. Ona je plná emocí a podobných věcí, ale to v pořádku. Já jsem členem SPD Josef z Jižní Moravy, aby jsem se představil a za jedno. Nervama a řvaním nic nedosáhneme. Jenom tvoříme proti sebe opozici. Za druhé, treba zachovať klid a pani Irene, ak ma poslouchá, tak je odkazu. Ja som v tých muslimských státoch niekoľkrát byl, som bývalý řidič kamionu, alebo ešte 20. prosince som sa vrátil z Ruskej federácie a je to jednoduché. Zoberieme rozum do hrsti a začneme zvažovať, kdo sme, kde patříme, čo je náš národ, čo je naša vlast, tam môžeme konať. Zvaní, vykrikování, to všetko je špatně a podobné věci je úplně v této chvíli bezpredmetné. Já vám můžu vám... Chci vám poděkovat. Můžu vám posloužit jedním citátem? Ano. Říkal to slavný antický řečník Cicero svému jednomu žáku. Když budeš mluvit potichu, i kdybys měl 1000krát pravdu, nikdo tě neuslyší. Ale jakmile pozvedneš svůj hlas, můžeš i lhát, ale všichni tě uslyší a uvěří. Máte pravdu, pane Kapal, a velmi si to ctím a vážím, lebo vaše relace a všechno to, co děláte pro tento národ, je obrovské, obrovské plus. Já nechci jednou vyjádřit. I že budeme vykřikovat a budeme zvát, to nebo to je špatné, je to špatně. Musíme konat. Treba za prvé si vyhledat informace, tak jak to vy říkáte a říkáte to v tisíce relacích. Vyhledejte si, dohledávajte. Když to povím, že urobte krížový výslech doslova do písmena, informačné polia, zjistujte si ľudia. Žvaní napětí je zbytečné v této chvíli. Treba zobrať rozum do hrsti. Viděli jsme teraz pátek piráti, jaký mali ten slezaninu, to celosvětové pirátské setkání v Ostravě a podobné věci. Já tvrdím furt, hledajte informace, rozhodujte se vo volbách. Ano. Vo všetkých rozhodnutí svých ano, v rámci rozumu. Ano, ono, víte, jsou taky lidi, kteří jenom hulákají a nic nedělají. Ono, je potřeba občas zvýšit hlas, třeba na nějakých mítincích, protože to je lepší slyšet, ale na druhou stranu máte naprostou pravdu v tom, že by lidi měli vzít rozum do hrsti a ty informace si získávat a teď se budou na podzim konat krajské a senátorských voleb, třetina senátu, tak já znova prosím všechny posluchače, kterých se to bude týkat, aby si proklepli všechny kandidáty. Tak. Jak vypadají, za koho jsou, ale co je za nimi. Ale co dělají v oblasti, v kraju. Ano, přesně nebo, tak. Tak, pane Kapale, já ještě připomenu včerejšiu vaši relaci, jak máváte v nedělu s vašou paní. Ano. Když jste řekl pár velmi, velmi kvalitních myšlenek. Na týmto sa prvoradne zamyslíte, kdo vám dává jaké informace, a než by som teraz vlastně parafrázovať alebo podobné veci. Ale jednoducho, lidi, hledejte informace.
zvaní, vykrikováni, nejaké poučové atrakce sú zbytečné. My sme mali, ja som ju v pátek na schúzi SPD, lebo som členem SPD, mali sme oblastní schúzi, nejaké veci sme rozhodli. Je to jenom o tom, jak budete konať, když to řeknu takto po Jihomoravsku alebo po Slovácku. My konáme, nezvaniť, nezvať, nadávať, kritizovať, ne, konejte. Ukazujte, že iný je svet, iné sú veci, informačné pole je úplne v inej rovine. Ukázať lidem, takto my myslíme, takto zvažujeme, toto chceme pro tento národ. A ne jakési zvaní, vyklikování a rozčilování pomáhli na infarkt. Ja som infarkt už měl, mám 3 bypassy. O tom toto je. Zachovajme chladnú hlavu. Uvažujme střízlivě, tak jak to děláte vy s vašou paní, jak to dělá slobodné rádio. Zvažujme, konajme, dávajme informace, prerukávajme ľudí informačné pole, aby mali možnosti pátrať a lidi, prosím vás, prověřujte všechny informace. Alias VK a podobný, teda sa omluvám, pasnechti, ktorí manipulujú s národem. A pak uvidíte, jak sa veci majú. Jirka Kobza, náš tu pán poslanec našeho kraja, pán Holík, alebo podívajte sa na to, či je Čunek, KDU ČSL, co dělá v tomto našom kraji, tu, ktorý ste z Jižní Moravy, tu hledajte, kto si dělá svoje pomníky, kto si dělá svoje piedestály. To je ten z Reporí, ten nádherný, bože môj, jak sa vyjadri, čo to je za osobu, alebo čo to je za človeka, jestli je to vôbec človek, alebo je to nejaká bytosť, alebo nejaká milka prírody. O tom toto je. Zvažujte, kontrolujte, uvažujte, proviežujte. O tom to je, nie je to novinářina, je to jenom ľudský pocit, je to ľudské prověření si základních informací. Já to jinak nevím, jak vypadá. Tak úplně stačilo, děkujeme moc. Děkuji, příjemný večer, omlouvám se, že jsem to tak řekl tak velmi ostře, a děkuji vám za vašu práci. Právě vám všechno dobré na nové roku. Taky, dobrou noc. Naschledanou. Tak vážení přátelé, já vemu ještě SMS-ku a budu muset končit, protože se budu muset spojit s panem Kobzou a tam to je problematičtější. Zdravím, Vladimíre. Co říkáte na spolupráci pana Hampla a Michala Svatoše? Vše dobrý v novém roce. Dan, Slovensko. Víte, pane Dane, oni tito lidé žijí úplně v jiném světě. Oni si berou každou příležitost, aby byli vidět, aby mohli to něco tomu národu říkat. Já budu s Petrem Hamplem mluvit pravděpodobně po telefonu zítra, jestli bude mít čas, tak si o tomto právě taky chci popovídat, ale jinak každého právo je jít a vystoupit tam, kde se mu líbí, kde chce. Otázka druhá je, jak se na to budou dívat jeho příznivci. A já už jsem dostal nejenom od vás SMS-ku, ale i několik mailů, který se podivili, že tam vystoupil, ale nechtěl jsem o tom tady hovořit, kdybyste nenapsal SMS-ku, tak jsem o tom vůbec nehovořil. Budu s ním o tom mluvit, a jenom on asi ani neví, co to jsou ti pánové zač. Takže to je vše, vážení přátelé. My si teď pustíme muziku, já předám vysílání do 20. hodiny, předám vysílání jinému studiu a v 19. pak se spojím se mezi tím, protože kdybych se spojoval teď a bylo to vysílání z mého studia, tak byste slyšeli, jak se snažíme spojit a co si povídáme. Takže předám to jinému studiu a ve 19. hodin se budu těšit na slyšenou s panem poslancem Jiřím Kobzou právě o tom zákonu, který má tu domobrany na starosti, nebo jak to s ním vlastně je. Takže do 19 hodin se s vámi zatím loučím.